Červeném kostele v Hlučíně se představila tvorba oblíbené spisovatelky žijící zde ve městě. Opět máme setkání nad dílem naší paní Jany Šlosárkové. Zahájení setkání patřilo hudbě a pěveckému duetu opěvující právě náš region. Další slova patřila odborníkovi na slovo vzatém. Já myslím, že právě paní Jana Šlosárková je autorka, která je spjata nejenom s Hlučínskem, ale vlastně už svou významností, působností vstoupila do celonárodního kontextu. Nechyběla ani krátká čtení z rukopisů. Toho posledního příběhu je tu dokonce přítomná. Opa a tablet. Vnuk Opovi tablet na Geburtstag dal. Fajn, Josef má též, Opa se radoval. Začas se děcka Opy vyptavali, co na tabletu všecko vyzkušali. Úplně to nejnovější, aby věděli, co se na Pražské děje. No a něco samozřejmě z té knižky v češtině o podzimu. Autorka mnoha knih píšící po našimu, oslavující životní jubileum, se skromně držela v pozadí akce. Já mám jenom takové doplňky dneska, moc mě neuslyší. Její osobnost již dávno přesáhla hranice regionu a historky či životní příběhy znají v celé naší vlasti. Jana Šlosárková svým dílem přesahuje hranice Hlučínského regionu a je známa najednou i v Praze. A můžeme říci, že to není případ jenom Jany Šlosárkové, ale už před ní například Ludmily Hořké, jejíž tvorba byla třeba vysoce hodnocena básníkem Vladimírem Holanem. A je to víceméně spojeno s výročím, vzácným výročím 80 let, vlastně které paní Jana Šlosárková v průběhu letošního léta oslavila. A já věřím, že to bude o to slavnostnější čtení a bádání nad jejím dílem. A moc vlastně ještě jednou paní Janě blahopřeji k tomuto významnému životnímu jubileu. Ke gratulantům ke kulatému výročí narozenin paní Šlosárkové se připojuje i naše televize. Z Hlučína Radana Doležilová.